Ve skanzenu Vysoký Chlumec byl ve středu 29. listopadu tohoto roku zahájen středočeský advent. Jedná se o více než 70 kulturních zážitků, které v průběhu adventního času a Vánoc máme připravené pro široké spektrum návštěvníků. Jedná se například o výstavy, koncerty, vánoční jarmarky, ale například i soutěž o nejchutnější a nejkrásnější vánočku. Celý program je možné nalézt na webových stránkách Středočeského kraje, Středočeské centrály cestovního ruchu a také na sociálních sítích a samozřejmě i u jednotlivých příspěvkových organizací. Tato akce se odehrává ve skanzenu ve Vysokém Chlumci a tento skanzen bude podobně jako další pracoviště Hornického muzea Příbram nabízet návštěvníkům program situovaný v historických objektech. A proto je široká veřejnost zvána hlavně o víkendu 16. a 17. prosince do skanzenu ve Vysokém Chlumci, kde bude pro návštěvníky připraven velmi pestrý program spojený s adventem. V tento den, tedy ve středu 29. listopadu, se ve Vysokém Chlumci křtila i kniha s názvem tohoto skanzenu. O čem kniha je, jsme se zeptali radního Středočeského kraje, pana Václava Švendy. Se zabývá historií tohoto krásného skanzenu, popisem jednotlivých staveb a tuto knihu jsme zde představili veřejnosti.